Jan Pauly, generální sekretář Fotbalové asociace České republiky, jen i toho dnešního zasedání výkonného výboru se týkala v té dnešní době speciální opatření. Zkusme na úvod popsat, jaká byla. Je tomu tak. My jsme museli přijmout nějaká opatření. Zasedali jsme v jiných prostorech, v tiskovém sále, který je mnohem větší. Dodrželi jsme velmi velké rozestupy mezi jednotlivými členy a současně jsme připravili nějaké dezinfekční prostředky a tak dále. Snažili jsme se udělat maximum. Vy máte v popisu práce mimo jiné komunikaci s krajskými a okresními fotbalovými svazy. Když půjdeme nyní tedy k těm závěrům dnešního výkonného výboru, jak intenzivně ta komunikace před tím dnešním zasedáním probíhala a jaké tedy byly názory KFS a OFS na dohrání či nedohrání neprofesionálních soutěží? Přiznám se, že to byla skoro jedna z nejtěžších, ne-li vůbec nejtěžší situace, kterou jsme tady doposud řešili, ať už z toho právního pohledu nebo faktického. Týdny jsme s jednotlivými kraji a potažmo i okresy, které se zapojily, řešili to jednotlivé nastavení. Vesměs prakticky všechny kraje se shodly na tom, že dohrát letošní soutěže je prakticky nemožné. Těch důvodů je celá řada a samozřejmě to nejdůležitější vždycky bylo to zdravotní riziko, které tam prostě přetrvává. Tomu dnešnímu rozhodnutí předcházela celá řada dílčích rozhodnutí, například také schválení aktualizace soutěžního řádu, čeho všeho se tedy týká? Jednak je to samozřejmě o tom, že rozhodnout o zrušení soutěží sebou neslo celou řadu dalších rozhodnutí. Oni se můžou v následujících týdnech ukázat ještě další oblasti, které budeme muset řešit. V zásadě jsme aktuálně řešili přestupy, řešili jsme postupy a sestupy z jednotlivých soutěží, řešili jsme doplňování soutěží a tak dále. Když budeme konkrétní, tedy jak to bude třeba s přestupním oknem pro amatérské hráče? Přestupní okno jsme prodloužili až do konce května, tak aby volně prakticky navazovalo na další přestupní okno. Tím jsme v podstatě docílili toho, že přestupy jsou v tuto chvíli neomezené a hráči můžou z kluby dál s tímto nějakým způsobem pracovat. Jak to bude s prostupností jednotlivých soutěží, například i té profesionální druhé ligy a ČFL, MSFL? Tu jsme samozřejmě chtěli a dodrželi, to znamená v případě, že by se z profesionální soutěže sestupovalo do ČFL a MSFL, tak prostupnost zůstane, stejně tak se i z ČFL a MSFL postoupí nahoru. I kdyby se soutěže nedohrály a řídící orgán LFA rozhodla o tom, že kluby sestupují, i v takovém případě samozřejmě sestoupí do nižších amatérských soutěží. Fanoušky možná na první dobrou napadne, proč nelze dohrát neprofesionální soutěže v létě, v červenci, v srpnu. Zkusme alespoň úplně jednoduše vysvětlit. Důvodu byla celá řada. Samozřejmě ten nejdůležitější asi je skutečnost, že na rozdíl od profesionálních soutěží my řešíme desítky, doslova desítky tisíc zápasů, které by v případě jakéhokoliv nakaženého člověka přišly v podstatě v niveč a soutěž by se tak jako tak nedohrála, poněvadž by ten klub musel do karantény. To znamená tohle, ale i jednotliví hráči, kteří samozřejmě budou mít jiné úkoly i pracovní povinnosti, nesnad hrát vložená kola. To a mnoho dalšího byly důvody, proč se amatérské soutěže nedají dohrát. Děkuju.